viděli, protože to vás je neofrontřený. Na začátku se zeptám, kdo z vás s grafovými databázema konkrétně teda z GraphOrJ nikdy dělal na úrovni žlutu živilo. A přijdejte tomu ještě více, kdo dělal s tím, že si hrál, ale něco si se nezkoušel. Super, takže o tom víte, že spousta lidí, takže to nemusím ani nějak moc ten úvod rozvádět. A se tady na řádě představím. Twitter, já teda pocházím z písecký společnosti Interis, od který se během tady roku klonovala malá bezvýznamná společnost, kterou pak to Unicorn, takže ta práce byla udělána v Interisu, ale já jsem tomu Unicornu a ještě jsme navíc měli konzultaci od GraphEvent, což je právě konzultantská firma ONR4J, který to zdravím Michala Bachmana, jestli jsem to ukrát. A prostředí našeho zákazníka, naším zákazníkem je Cetin a my tam děláme aplikaci typu Network Inventory. Prosím vás, pod tím Network Inventory je potřeba si představit ne, že nějaká nudná krt databáze, kde že v té oči motoru a motor je tady ve sklepě nějaký výslam. To je prostě aplikace, která slouží pak jako konstruktorům k tomu, aby tam prostě renovovali ty parametry sítě z hlediska propustnosti, z hlediska nějakých útomů, volných optických kabelů a podobně. A protože hodně z těch dat je grafovního typu, tak proto jsme tam tady tu databázi jako navrhli zavést. Na takovým pokusem, jenom aby bylo, jestli ta představa, ten projekt má prostě tisíce různých jako druhů entit, my jsme jich tam do toho našeho projektu dali 19, nebo mám rádi jenom 3, aby bylo jasně to zjednodušení. Oni tam v podstatě ta hlavní síť je tvořená nějakýma routerama, to jsou ty modlý tečky, jsou vlastně uzly té sítě na nějaký jako lokální úrovni, až na úrovni třeba objektů domů. A ty jsou pak propojení do těch topologií, tady víš, že je kruhově hvězdice, ale topologie, kde tady to je ten kruh. A potom z každé těch uzlů nějaký hvězdice a pak ten provoz pak směřuje dál do balky, které jsou na regionální úrovni, to jsou ty červené tečky. Takže každému tomu uzlu se říká Netele nebo Network Planet. A ta služba logická, která je propojuje, tak to je ta hrana, protože ta hrana ještě nepropojuje, protože to je telegram, ale jsou to nějaký porty, nějaká abstrakce, že to plen má to a to propojuje hranou. A ta úloha, co jsme mi dělali, tak právě se týkala analýzy výpadku sítí. Oni potřebovali vědět, že když máte takovou metodologii, a to nějaký z těch netelegů tam vypadne, že říkáme schodí, tak který jiný etalony jsou tím vypachnutý tak, aby věděli, jako, jaký provoz je. Takže třeba v tomhle případě, tenhle ten etalon, co je zakrytý tím ohýnkem, tak ten leží na kruhu, to znamená, že ta vypachnutá část, ta oranžová, jsou ty, které na něj přímo visí, ale nejsou to už ty, které jsou s ním na kruhu, protože ty si to najdou na stíně. Visí se konektivita na ten červený uzel, takže červený bude třeba tátel. Takže to je jeden z těch příkladů toho analýzy výpadků. Těch druhů výpadků byly asi 4, tak to je takový ten nejvíc pochopitelný. Tahle úloha už se dřív řešila, samozřejmě korporace, takže takový ten heslo Database Architecture, tady pak je úplně doslova, že to bylo korektu, byl tam nějaký datový sklad, který se tam jednou za den naplnil a tím běžela nějaká produkce, kterou odpovíká. Použiju kousatej vtip, že v těch zkratkách, co vidíte, tak písmenko T znamená testy. Byly, takže to je super. A my jsme právě tato věc části využili, to jsem to víc menšil, a ten datový snad tam zůstal a použili jsme nad tím podstatě pomocí RTL-ka, vlastně plníme tu neoporučení databázi. Nad tím běží nějaká screenputová apka, která jednak na nějaký restek zaznamení a jednak tam ty požadavky chodí přes kapku, to nemá se asi rozvádět. Kromě toho se právě vidíte, že to můžeme rozdělit, co můžeme udělat nějaký zmenšený dokrý prostředí, který způsobí jako testy, že tam je dokrová databáze, dokrý neodpor, že nejdá nad tím můžou nějaký test containers. To je jenom takový. Já bych chtěl tady něco zajímavý, a to je ten přechod mezi paradigmaty. Když znáte SQL-ko, tak vlastně řádek tabulky se dalo zjednodušeně říct, že je uzel grafu, tak grafová databáze vám vlastně říká, že máte jenom uzly a vztahy a privilegiů, že nic víc. Takže když potřebujete to, co jste byli zvyklí modelovat jako
tom roční databázi kodovat v Neo4j, tak je potřeba si jako uvědomit ty vztahy mezi těma pozitivníma konceptama. Tady můžete všechno modelovat jenom pomocí uzlu a relationshipu. Tohle je ukázáno, jak se nám Cypher, což je vlastně dotazovací a zároveň je jednoduchý jazyk pro Neo4j, jak se nám udělat tu jednoduchý graf, kde pár detalémy jsou vlastně ze své porty, porty jsou to žlutý, malý, se propojí nějakým tím propojením. Tak já se všichni ukazoval. Je na tom zajímavý to, že je potřeba si uvědomit, že to, co je ve skutečnosti hrana, to propojení, to ta logická služba, to nemusí být nějaký relationship tady, že jo? Relationship je vztah mezi dvěma kozama, ale v našem případě, když je to propojení, který si tam před chvilkou maloval jako hran, tak tady to maloval jako kuzel, protože relationship je něco jako jemnější, vztah mezi těma dvěma kozama, a například ty propojení bezpečnosti u nás mají taky docela nějakou hierarchii, takže protože by nešla dělat hierarchii mezi relationshipama, to už jako ten vztah struktura už to není. A to ten směr orientace, jak kvůli to propojení vede, taky nemusí odpovídat třeba tomu, jak jste zvyklí z Hibernate Manitou vám. Třeba detailní máme tady, že hodně to vidět, ale když jsem hledá šipka vede z prava doleva, detail obsahuje port, ale když byste to modelovali v Hibernate, tak port má vlastně v sobě nějaký form, který do toho detaila zapomíní. Takže ten směr nemusí být vždycky stejný, ale že to město, jak to srozumitelné. Ten dokazování se dá na ty datové databázy se dělá pomocí deklarativního jazyka Cypher. To se dá přidodat zase k tomu, kdo zná SQL, tak SQL je v podstatě taky představujete si select from where, že se tabulka from where se dekulturuje select, tam se to zrují. Tam funguje nějaký jako procházení těch dat tím dotazem. Tady je to něco podobného, ale tam hlavní je klauzule match, která vlastně, když uděláte nějaký dotaz, tak ona vám vrátí stream různých cest, kde cesta je v podstatě buď uzel, nebo je to nějaká kombinace uzlů a uzlů propojených těma vztahama. A ten stream, když takhle byla ze sebou přinesu match, tak potom pomocí dalších klauzů je potřeba, aby můžete dělat vyukování, ale posílat do toho dalšího streamu, kde zase to filtrovat a pomocí ty další klauzule potom fungují tak, že na tom navazují, když se ty vylepší dotazy, na tím funguje ten, to, jak se tam budou ty reálné data. Takže je to podobné jako třeba SQL-ku v něčem, ale ne úplně, úplně lepší, je to třeba se s tím trošku zažít. To grafní paradigma je hrozně silný v případě, když chcete třeba dělat hierarchie, SQL-ku, hierarchie, hierarchický dotaz je rekurzivní, to je prostě někdy jako yes. Tady je prostě hierarchie úplně jednoduchá věc, ta hvězdička, to obsahuje port, kde se může říct, že můžete několikrát přeskočit ten vzájem a to. Jsou tam nějaký přímo algoritmy, jako třeba nejdelší cesta, nebo nějaký, můžete si nějakou knihu nahrát, kde uděláte a třeba a hvězda, algoritmus a podobně. Takže to úplně super ví. A je to víc takový o tom, jak to SQL je takový šlamostroj, kde jako řeknete jenom, co se má dělat, tady se víc dělá, tady řeknete, jak se mají ty data dát. Je to podobné, třeba když se přecházejí na javačním streamy, tak tam taky něco podobného, to tak je. Já bych ale nechal chtěl říct, že ten Cypher není tak úplně pro nás důležitý v tom, že tohle je Chris Saxon, je člověk, který stojí za AskTom, za question answer site-om od Parku, a který říká, data mají hodnost a netahejte v skálu pět krumpáčů, když můžete dát jako krumpáč ke skále. A tohle je přesně ono, které jsme měli hodně představu, že můžete dělat tu aplikaci vezmeme a budeme si psát ty svoje Cypher krásné dotazy a ptát se tím proti databáze. Vůbec ne. Právě díky Grafové jsme to udělali cestou, kdy jsme všechno udělali formou Java pluginu, který díky Neo4j databázi je a který se do toho embeduje jakoby navíc jako nativní úrovni. Takže na straně té aplikace se v podstatě jenom volá jednoduchý Cypher, kde se zavolá vložená procedura a je to úplně úplně rychlý. Takže je to se nám to vyplatilo, ale když jste něco takového dělali, doporučuji se tohoto cestou vydat. Ten plugin to je nějaký jednoduchý rozhraní, kde se prostě řekne nějaká procedura, která už má nějakou transakci, kde už je možný pomocí té transakce najít nějaký uzly a nějaký volat nějaký Cypher a podobně. V čem je to mají než to PLS? Jo, protože já bych to dostat na tom dalším slajdu.
Já jsem tam když se dostal tomu vašem slajdu, protože to, protože právě to vydání kurzů, to procházení toho grafu je samo o sobě věc, která... To je to možná kolegy, možná přesně to se jakoby logika toho, že vlastně, že mě lidi přijde, že to je strašně nepopulární v poslední době. Já jsem vždycky rád psal 100% a lidi nechtějí, že to asi nechtůl, jo. Ale tohle je vlastně, vlastně to samé, že jo. Víc to odpovídá ta pohleda, ta pomáhá do té grafová a tady jsou možnosti, jak se tomu, jak se do těch dat dostat a ty algoritmy vyjádřit. To bylo se kvůli tam prostě tam není dědění, tam jsou objekty, tam se prostě, tam se to hrozně blbě dělalo. Takže samo to byl ten přínos. A hlavně nejde ti na vašem zajdu říct, že ten v tom Java pluginu je apičko, který se říká Traversal Framework. A je to taková věc, že takový všelný stroj, který říká, že vy můžete ten graf začít nějaký výzlet a projít ten graf různýma způsoby, třeba vybrat si, chcete dojít do šířky, nebo jestli chcete, aby ty úzly byly unikátní, nebo každou hranu se procházelo právě jednou. A to je taková úplně jako silná věc, která když se skrtí dobře, tak funguje krásně, ale když se skrtí, když se to napovede, tak to potom se zaciklí a ani to nedoběhne. To je právě vlastnost toho Neofort J, že jako když se dá ten Razal Framework může dobře, tak pak je hrozně rychlej. A protože to, co byste dělali, je to psaní, to je funkcionální na těch pomocích Javy. To se nechá nějakýma listinerama, jako, co se má s tím dělat, to už hrála, nebo to je nějak nemění, to se vás našetří. Takže, takže to jsou ty jednotlivé části, ale jako máte dobrý, když to zaprogramovat, tak už jako nemá co, protože takový ty zajímavé věci jako prohrávání grafu už jako Takže to jsou ty masky, o kterých jsem mluvil. Ten Traversal Framework je pak jako splašená bestie, která když se nám splašila, tak jsme, tak nám prostě jako byly problémy, byly z toho incidenty, ale pak to vyjelo třeba za 200 minut, kde už všechno rád. Jinak pojmenování ty věci to prostě souvisí tím, že má ještě ta prvá ta výuča, tedy nezažívala to velký zrovna, tak jim budu snad stejně jako SQL. Takže mně se to hrozně líbilo, bylo to skvělý, ale tak já mám to své úskalí, ale jinak jak se technologie, jako potom, co jsem si vyzkoušel, čeho to skvělo, tak zase je to určitě zajímavé vyzkoušení. Takže to je hlavně všechno, děkuji, že jste se ještě děkali.